Ahoj lidi, tady je Kogi společně s Michaelem 37. Jsem na jeho serveru, je to tvůj server, že jo? Ano. Jo, jsem na jeho serveru Rebelscraft, stránky, IP adrese a tak budou v popisu. Opakuju, budou v popisu, ať mi pak zase nepíšou lidi, že to tam není. Dál, co bych chtěl říct. Jo, tenhle server je jak pro vrezáky, tak pro originálky, myslím. Je tu 30 slotů a měl by to jít do budoucna 50 a pak 100, podle toho, jak tu bude hrát lidi, nebo prostě můžeš to zvýšit jakkoliv, bude potřeba. Pak stejně jako no, co tady máte na natáčení, na, napsaný. Vítej na Craft Rebels, příjemnou zábavu, neotáči se. Uvít, na co se otáčíš, dobře. Tak, VIP tabulky, bla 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 bla, aha, takže VIP tu můžou mít nějaký počasí, dávat si heal. Co to je MD, head, MC? MC je koberec, head no, je klobouk a MD je mob diskvy, takže to se proměníte na zvíře. Takže to máte napsaný. Takže si myslím, že to je určitě dobrý. Jinak dál bych zmínil, že tady, jakmile se připojíte, tak máte stříbrné věci. Tady můžete vidět, co v inventáři. Což je taky určitě super. Pak grief, permaban a nějaký pravidla tu najdeme kde? To by mě málo to vypíšet. To vypíšu potom hned, jak se připojí, to doupravujeme ještě. Dobře. Ale jinak jsou na webě a budu aj tuto. OK. Takže, teď bych předal asi slovo tobě, co pro ní řadě, co, proč by lidi se měli se přijít kouknout. Co si, takhle co si myslíš? Dobrý admin tým. Admin tým, dobře. A pluginy tu máte jaký? Magic Carpet, Orb, nějaký něco výjimečného, co tu není? Netuším. Jinak doporučil bych outmi místo X outu, protože už se stalo na pár serverech, že to hacknuli. No ale když jsme mali ten druhý, tak hráčům myslí věci po odhlášení. OK, no tak jo, nevím, třeba to upravený. No to je tam tak řešit, takže jo, chat manager, essential, jo jasný, no dobrý, to nebude řešit, tak nám pojď ukázat, co tu máte. Slyšel jsem, říkal jsi mi, že tu bude nějaký novej spawn nebo něco, au, no, au. Teraz tu máte iba enchant, tu je portál do pekla. Moment, mám to nějaký no, problémy. Tak, OK. Takže to je nějaký enchant. Wait. Jo, takže to je podle levelu. Určitě dobrý podle levelu, jo. Nějakou. No, tam je máš socha, jako vidíš. Sochy. Co tam mám, jsi říkal? Tam je farma skeletonov, ale tu tam je šok. A nechci mi dát kreativ? No, moment. Sorry, že skáču do toho, no, do mluvení. OK. Ale jinak celý spawn se presouvá na warp mic, teraz je tam warp, ale potom tam bude spawn. Takže keď dojete, tak stavajte tam, můžeš se tam presunout. No, ale pojď na spátek, já myslím, že se ukážeme dřív tady. No, OK. Ať lidi můžou vidět, co tu je. Toto všetko tam bude jinak, takže tu je socha pluginera, jako vidíš. Jo, zajímavý. No tak tuto najdeš, tu farmu na skeletonov. Se kouknem. Hop. Stlačíš, tlačítka. Wow, bude, wow, wow. A, to je dobrý. A za zabíjání dostáváš ty prachy, rebelky, jako šel by to craft rebels. Rebelky. Je. OK. O, to je dobře vymyšlený. Počkej. Mi to laguje trochu. Tak, tady mám nějakou farmu, jsem koukal. No, na zvěratá, to můžeš zabíjat, oni se automaticky spawnují. Mí. Jo, dobrý. Tak. No, za tu farmu máš potom ještě obchod, ale to už se všechno bude presouvat tam na ten nový spawn. Mhm. Takže tadyhle to je co? Tadyhle to takový podlužit, to je ten obchod? To je tržnica pre hráčov, admin shop je tam, tuto si môžu hráči otvárať stánky. A kolik to stojí? No, dvojitý stánek sa, neviem, neurčujem ceny, mám to spraviť na to. House? To asi house nebude, co? No, to bude fake. Začkaj. Nechci mi ho zabanovať, čakaj. Co ještě, je house? Ho? O, ty bro, nechci mě zabanovat. Si poděláte reputaci. No dobré, kašně na to potom zabanujem. Dobře, tak jo. Dál tu máme obchod, tohle. No,
No, to je ten admin shop a inak potom všetko už bude na tom novom spawne. Toto ešte ani doplnené není, lebo sa stiahujeme tam za toho blbca, čo nás zničil tú mapu. O, docela levný. No tak keď napíšeš Warp Mike, tak tam sa stiahujeme. Tak ještě tam něco k vidění, nebo si mám kouknout na ten warp mic? Warp Mike tu už není nič. To ještě se porozlídnu, jenom na rychlo. Tam už potom budú mať tuším hráči domia. Inak nič iné tu už není. O, tadyhle ještě něco s obilím a to byl asi nějaký barák, tady byl nějaký tas, takže asi jo. Dobře, tady jsou rozgrifované baráky, to vidět zrovna nepotřebuju. Takže, warp mic. No, to Tak. jsme teda začali stavať ještě len. Dobrý, vypni to počasí, prosím tě. A dej den, pokud možno. A něco vidíme. No Tak, tak tuto super. vede chodník zatiaľ a tu je už taká plocha na mesto, tu budeme všetko stavať. Budú tu obchody, McDonald's na jedlo a také blbosti. KFC. Ale No tak zatiaľ to jste tak. originální, zatím jsem viděl akorát Mekáč, ale KFC jsem neviděl. No, ešte len teraz sme to začali stavať, takže tak zajtra večer by to už mohlo byť celé mesto hotové. Jo, a když přijdou hráči, můžou taky stavět nebo nemůžou se přidat? No, v tomto Warp Mike už můžu stavať. No. Na tom starom bych radšej nemal, lebo tam to už je grifnutý, tam už to ani resky není, všetci sa vťahujú sem. Dobře, tak jdeme dál. Pokud teda je kam dál, tady vidím něco, to bude farma nebo? Tam mal aký hráč už dom, čo sa stiahujú a to je asi všetko, čo tu je zatiaľ. No A. to tak, teraz to vidíme, všetko No, stávame. laguješ. Tak, co je tady to? To je voľaký dom. Aha. Takže lidi si to můžou stavit jak chtějí, nebo? No, nie je tu nič také, že zakázané, oni si tu stavajú, kde chcú. Teda ďalej od spawnu, ale. Aha, no nevím, jestli to zrovna pěkně jak na tom stromě. No tak, ale nemá to ani nič zamknuté, takže. No, ne, moc se mi to nelíbí, jako moc se mi to nelíbí. Tak, a ještě tady něco k vidění? Zatiaľ nie. To jsme dostihli za 8 minut, jo. No to je dobré. No dobrý, a tak ještě řekni lidem, když sem přijdou, jo, počkej, pojď tady na ten barák. Tady takhle pěkně někam, ke mně pojď. Moment. Za tebou jsem. Tak, teď mi tady řekni, lidi tady, když přijdou, tak co mají dělat, jako mají kontaktovat admina, který jim nějak pomůže najít parcelu, nebo můžou sem automaticky přijít a stavět si, kde chtějí, nebo jsou tu nějaké rezidence, a tak mi řekni. No, máme tu adminov Gormak alebo Martin 12, oni vám poradia. Pomôžu vám aj s rezidenciou, môžete stavať túto ďalej od spawnu, alebo vám urobia plochu. To už na vás a stavajte na Warp Mike už. Alebo tam presunieme už spawn teda dneska. A mají se teda ptát, nebo jim mají udělat admini rezidenci, nebo tady nejsou rezidence? Oni si môžu sami hráči. Dobře, takže kamkoliv přijde, můžu stavit, jo. A měl by se nějak označit, ne? Aby tam přišel nějaký jiný hráč a neřekl, že to je jeho třeba. No, keď tam dajú rezidenciu, tak to nepovie. OK, takže rezidenci si můžu udělat taky sám, jo. Dobře. Teď mi řekni, nebo takhle, kdyby si chtěl motivovat lidi, aby sem přišli, tak co bys jim řekl? Představ si, že já jsem já nevím, prostě obyčejný hráč, který jsem přišel, nevím o tom serveru nic, co bys mu řekl, aby tady zůstal. Netuším. To musíš vidět. No. B. No fakt nevím, na to tu mám admino. No, takže tady se nám majitel se nám proměnil na ovečku. Takže nevíš, co bys jim řekl, jo? Ani ne. Co? No dobře, no. Tak, chceš ještě něco povědět lidem, nebo už to bude všechno? No a ještě dodám, že rebelky zarábatě, to je zabíjanie monštier a nie jobs. To tu nemáme. Hele, dragon, dragon. Já chci peníze. Vypadne z tebe něco? Ne. Lítající. Dobrý. Tak jo teda, pokud teda už nechci nic dodat. Počkej, ještě vám ukážem. No. No, pěkný. Dobře, můžeš hovorit. Takže pokud nechci nic teda dodat, tak už se nějak rozloučíme. Hodnocení napíšu teda zvlášť, potom až si to promyslím hlavou, takže to bude v popisu videa nějaký hodnocení. Protože lidi mi řekli, že hodnotím moc kladně a nejsem přísný, takže to musím zlepšit.
IP adresa, všechny tyhle ty věci budou v popisu a jinak trošku odbočím od serveru, ty webové stránky, co jsem slíbil na dnešek, budou až zítra, protože jsem to ještě nepřipravil. Takže to je teda všechno, já se teda s vámi loučím a ty se taky rozluč. Zbohom. Takže čau.